Přátelé, my vás vítáme u dalšího závodu Out Hot Wheels. Takže vyrážíme a hned do vedení se valí, všichni se valí. Prudká zatáčka, kterou všichni zvládli. Hamilton to vypadá, že je první. Pitstop první. Konečně první pitstop. A jedem na můstek. Co se to děje? Další bouračka. Takhle hned ze začátku je to blbý. A Takže vyjíždí safety car. Tady vypadá další pitstop. Ty krása, tady to teďka nezvládli. Nezvládli to, takže jsou o chlup pomalejší. Ale furt se to tu nějak... Už se odstranili konečně auta. Obě se konečně odstranili a... Vypadá to, že safety car A vypadá to, že je zvrat Lamborghini. Předjelo. To teď, ty kráso, to bylo dobrý. Málem bouračka, ale další předjetí. Velká předjetí tu jsou. Pořád. A jde do vedení Hamilton. Tady pořád jsou další a další. A teď má velký náskok, takže teďka asi to nedopadne dobře. Počkat, ale Lamborghini se nevrátilo. Co to je? Co tam dělá? Za bouračky. Co se to... Tady máme replay, co se tam stalo. Ježíšmarja, on rozboural to zábradlí. Tak tady máme už oslavy, tady podepisujeme a tady už jdem za fanouškama. Hej. A tady máme stupeň vítězů a tady už klasická. Leclerc vyhrává a nejlepší fanoušek je zase opět Sam. Tady máš dort a pojď nám povyprávět, co se tady stalo. Tady já jsem trošku zaspal. Tak a dál, tady teďka tu cílovou rovinku. Nevím, jako co se tam stalo, ale jediný, kdo to nepřežil, trochu je tam